auta Burák upínem. Jednou večer se Burák s Bleskem vydali na své oblíbené strašení traktoru. Vzdychl Burák a zadíval se na obrysy spících traktorů ozařovaných měsíčním světlem. Nejradši bych jim vysál všechen olej. Víš o tom, že jsem býval upír? A pak dodal podivným hlubokým hlasem. Říkali mi Burákula. No jo, jasně. Další tvůj neuvěřitelný příběh. Už klíbl se Blesk. I kdybys byl upír, proč bys měl ostatním vysávat olej? Můžeš zajít k Flo a vypít ho, co hrdlo ráčí. Nenech se vysmát, odvětil Burákula. To je jen taková ubohá náhražka. Opravdový upír si pochutná jen za úplňku, když je motor jeho oběti ještě teplý. Zaútočíš na nějakého spícího nebožáka a zakousneš se mu do rozvodů. Jeho olej pak příští přímo na tvou kapotu a ty piješ a piješ. Za mraky se vynořil bledý měsíc. Burákula švihl svým hákem, zachytil ho na vrcholku hradní věže a začal pomalu šplhat vzhůru. V komnatě skoro na vrcholu věže spala Lady Lucka. Krásná růžová dáčie, po které Burák pokukoval už dlouho. Už měl plné zuby černého vyjetého oleje venkovanů, kteří se cpali hromadami česneku v domnění, že tím Burákulu odradí. Burákula byl už jen kousek od okna, když tu... Stoj! Nařídil mu hlas a podivná síla ho začala tahat zpátky k zemi. Upírské auto přistálo na dlážděném dvoře, až mu zadrnčili tlumiče. Sakra práce, pomyslel si Burákula. Věděl, že je mu Van Helsing na stopě, ale nikdy ho nenapadlo, že se mu podaří Burákulu chytit tak brzy. Zahořel oheň a obklopil Burákulu. Končím, blesklo Burákulovi hlavou. Teď mě trefí do chladiče a já se rozpadnu. A co bylo pak? Zajímal se Blesk. Nevíš, ty jsi tam byl taky. Blesku, vykřikl Burákula. Sežení rudu, potřebuju uhasit ten oheň. Blesk nastartoval. Stihne to včas? Van Helsing pozvedl osikový kůl, zamířil na Burákulův chladič a vypálil. Z nenadání se rozlehlo kvílení brzd. Následoval proud vody z hasičského auta a plameny pohasly. Tažný hák vytáhl osikový kůl z bříšky chladiče a mrštil jim až za kamenné opevnění hradu. Já tě dostanu, zvolal Van Helsing. Ty jo, dobrý příběh, řekl Besk. Pustíme se teda do těch traktorů? Je jasnačka, odpověděl Burák a vycenil své obrovské špičáky.